Okay, zdravím vás dneska, jsme na dalším videu a už máme hoverboard. Co je to? Hop. Okay. Musíme jít. Dobré. Ale toto je mega dobré. Dobré, já to mám hoverboard. Mám toto mega na to. Mám prvý hoverball. Čiže jsem nějaký rank. Diamond point man. Takže bělý. Dobře, co si děláš na něco? Je kolko tu je těch karol? Dobre, bere. 5 saves. Fuck. Dobre, čo tie?